Hej, Kate. No? Jseš pěkná brzda. Cože? No ty společenský účesy si ještě nevydal. A má to ještě cenu v půlce února? To si pyžama. OK. A dej tam i ten účes, co jsi měla na tu přehlídku v pátek. A zde můžete již vidět téměř hotový účes, ještě mám teda na pár pramících kulmu. A jdeme na to. Na začátku je asi nejdůležitější vlasy v horní polovině hodně natupírovat ve všech směrech a také hodně podlakovat, aby účes hodně vydržel. Dále uděláme poloviční culík nebo francouzský culík. A já ho připevňuji gumičkami, ze kterých se dělají ty náramky. Oni skvěle drží a když použijete dvě na jednou, tak to vlastně nemá ani obdoby a snadno se je docela i sundávají, nebo je můžete taky přetrhnout, to je jasný. Dále je tady taková efektivnější část. Pramínek po pramínku z tady toho culíku zastrkáme z půlky pod gumičky. Ono to dělá velmi pěkný efekt. A následně uděláme malý culík z těch nejdelších vlasů, co máme na hlavě, můžeme ho nechat uprostřed nebo dát na stranu. Zbylé vlasy, které jsme do culíku nedali, natočíme na kulmu a to je asi ta nejzdlouhavější část celého účesu, ale když si k tomu pustíte hudbu, tak ono to není ani zas taková nuda. Dále dáme všechny vlasy do culíku, použijeme další gumičku a pak nad gumičkami uděláme otvor, kterým posléze celý culík protáhneme. Tady ještě můžete vidět, si omotávám gumičku pramínkem vlasu, aby nebyla vidět. Ale pak už jdeme na zmíněné protahování a nakonec dle vkusu můžete zbylé pramínky ještě natočit na kulmu. Tak a to je ono, já hrozně spěchám na přehlídku, takže mě držte pěsti, ať to zvládnu a doufám, že se vám tady ten účes aspoň maličko líbí, protože je takovej docela jednoduchý, ale zároveň si myslím, že má i trošku něco do sebe. Tadá! Ten totiž nebyl vůbec špatný, ale líbil se mi i ten, co jsi udělala na Královský ples. Ale ten účes byl jenom takhle dva francouzský copánky zapletený a vlasy hozený dozadu, trošku natočený a to prostě není žádný umění. Co kdybych udělala ještě nějaký účes, který by fakt stál za to? Když si myslíš, že na to máš, tak to ukáž. A zde můžete vidět finální účes, který si teďka učešeme. Začneme tím, že si uděláme culík, ze kterého vynecháme jeden velký pramen napravo a vepředu vynechala jsem ještě ofinu a pár pramenů, které rostou na spánku. Zase používám gumičky, ze kterých se dělají náramky, protože mi velmi vyhovují. Následně upleteme copánek z toho pramenu, který jsme si nechali napravo a měl by směřovat vzhůru, bude to těžší na pletení, ale o to hezčí pak v účesu. Když máme dopleteno, tak si z copánku uděláme čelenku a zasuneme jeho konec pod pramínek vlasů, aby gumička nebyla vidět. Následně použijeme prameny ze spánku, které hodíme dozadu a omotáme kolem gumičky, ono to hezky začistí začátek a konec copánku. Tento účes se mi moc líbí třeba na běžné nošení, ale my to máme na slavnostní příležitost, tak budeme ještě pokračovat a celý culík natočíme na kulmu a připneme pinetkou, aby vlasy zůstaly co nejvíce natočené a necháme je vychladnout. Když máme vlasy studené, tak celou baterii sponek vyndáme a vlasy začneme připevňovat ze zádu na vlasy, na hlavu.
Způsob, jak vysoko a jak do stran budeme vlasy připevňovat, záleží hlavně na typu vlasů, na množství vlasů a také na tom, jak chceme, aby výsledný účes vyšel. Jestli chcete, aby byl hodně objemný nebo málo objemný, já to mám tak nějak středně. Nakonec jsem připnula úplně všechny vlasy, kromě jednoho malého pramínku, aby byl co největší objem, ale také, aby jsem nepřišla moc o délku. Tada! Hej, Kate! No? No vidíš, jak to jde, když se chce. A kdy se ukážeš i ty?